Dobrý den, pane prezidente, dobrý den, milí soukmenovci, havlovští eurofilové. Milý pane prezidente, vůbec nepochybuji o tom, že jste s šarmem a dokonalou grácí schopen reprezentovat náš národ kdekoliv, notabene zítra u anglické královny, ale přece jen jsem si dovolil připravit pět takových praktických cestovních rad. Za prvé, neukazujte prosím na královnu holí. Všichni v místosti pravděpodobně ví, kdo z přítomných je královna. Za druhé, zamyslete se prosím vás ještě jednou nad vhodností dárku, který do Anglie vezete. Ano, je to rukodělná, typicky česká práce, ale... Víte, nejsem si jist, jestli skleněný popelník na jehož dně je vyryt znak Evropské unie, aby se o něj dali típat cigarety, královna ocení. Za třetí, nenaznačujte princi Filipovi, že máte v saku flašku Becherovky na potom, až stará usne. Za čtvrté, vzhledem k originální výslovnosti, kterou máte, raději nemluvte anglicky. Pokud to nepůjde jinak, rozhodně se vyhněte tématu pohraniční kontroly. A nebo, nedej bože, tématice pláží. No a za a to je ta absolutně nejdůležitější věc, raději si pane prezidente udržujte a dbejte na to abyste od královny od její výsosti měl dostatečný fyzický odstup totiž vzhledem k výšce vaší postavy a určitému takovému rozkmitu vašeho postoje by poněkud příliš aktivní královněná ochranka mohla zahájit přátelskou palbu. Tak si to, pane prezidente, moc hezky užijte a pozdravujte v tom Londýně. Slučila na věky velíka jorus. Jediný, magůčí, sovětský Soyuz pam pam pam, pam tar, tar.